Jedem. Poslední část. Začneme tropikánou, takže křížový držení. Partnerka točí, partner. Převedu. Partner točí. Přehození. Výpad. 6, 7, 3, 5, 6, 7. Teď bych potřeboval, abyste to trošku natočili. Takže uděláme takový poloviční převedení. Takto. Teď bude válení. 3, 5, 6, 7. 3, 5, 6, 7. Teď bude tato figura. Teď tato. 6, 7, 3, 5, 6, 7. Výpadně ode mě nejdeš vidět. 3, 7, 3, 6, 7 a tady by to pokračovalo na Casino Rueda, takže do kroužku. Čau.